Junta Fox. Až taky, ale Recona, to nebude, nedáme dva Recony. Přemýšlel si nad tím, nebo nad... Koktejl. To si kůř. Introducing your champion. Aha. Lol. Crazy work. I'm the jump master. It's my show now. Brooks fall over there. Sure. Nebo, Skákaj, vole. tak jdem univerzitám to. Let's go over there. I'm bored here. Agreed. Rasna má... Tým, 1, 2... Ne, 1. Nice. Weapons in hand. Enhance my weapon to enhance my survival. See, Mom? I learned. See, Mom, I learned. Shut the fuck up. No nic. Shake a leg. We've only got a minute. And then Characters are now available. Ramparta. Naše modrý batoh. Ramparta Rampage, ale. Modrej, a tady mám taky modrej, no. got our first worm food, compadres. Tak. Rings around the corner and we've got 30 seconds. Ty vole. Backpack here. Level 3. Nice. Don't worry, it won't slow you down. Veme si to. Já mám taky. Tady byly 2 u sebe. Lol. 10 seconds, but the ring's near. No. Ring i zóna je near, mole. More, no. Je mluvit neumím. Asi taková rakovina. No nic. Let's not get caught outside. Tady je další, halo. Here. Level 3. To jsem naskočil za tebou, než jsem chtěl skočit pryč. Ty vole. No nic. Tady byly podle mě. Jo, chodí mi tu. Hej. We got trouble. Really close. Se na ně, počkej se na ně venku. Care package. Let's pick this care package. No, já jsem venku, že jo, ale... Bacha, je to Bloodhounda. Mira, someone's out there. They're far. Tam jsou přesně. Mhm. Takhle tam jsem je viděl. Naposledy. OK. Faster, faster, faster. Co Bája, povídej. Prosím. Co Bája, povídej. Zvědavej, co jste tam drbali. Jenom o Vicky, že prostě se mě ptala, jestli jakože, že mám holku. Nice. Pak jsme jakoby obecně mluvili jako o klukách, jakože jestli se jí někdo líbí. A tak. Dopoj k tobě, Someone wandered into our safe space. Ty říkáš to nějaký random zvuk, halo. taky no. Čum jsi ještě vystavený, vole. Wrong with us. Come on. No, more. Jo, vevnitř jsou. Skronok. Nice. Bro.
Round two. No, dobré, to líbnul. Ring countdown. Bude vevnitř. We're already in the ring. Yo, There goes I the leveled last up. one in the squad. Papa, dobrou noc. Choices. Full plate. Tady někoho slyším. Tady nahoře, nahoře, nahoře. Drž. Enemy shield. Nice. Kam ta frajer byl nějaký zpožděnej, ne, ty vole. Mně přišlo, kdyby to byl bot, Doufám. vole. Toast. Clean Laser kill. sight here. Gold here. Nice, pěkně. Recharging my shields. Co ještě bych mohl pobrat? Ještě tady máme hezkýho. Laser sight, nice. Yes. Zlatý. Yes, vím o tom, no. Ale já mám We're already inside the ring? Damn. I could have used a good run. 301, Okay. no. An upgrade. You should try Yeah, sometime. take a break if you're old. No need. Jo, už přidali zpátky toho Sentinela. To už je tady dlouho, vole. A jo, vlastně, ono to jsme hráli, když už tady byl. A už je tady ta česká legendární. They're marked on your map. Máš oskenovanou mapu, jestli tak se Jo, podívej. jo. Takže tam jede jsou lidi. Over there. Ty pičo, to je Void. Co mám zaučil do Voidu teďka. Asi jak já, vole. Nic. Tady nemá být ta česká, vole. Vydrž. I've made Care my package over weapon there. Let's get even on that. weaponier. Tamhle je to. New kill leader. Show off. Tady nemá být ta legendary česká. Oni jde ta bedna, co? Ona není. Halo. Není. To co je? Faster, faster, faster. Tady je, no vlastně. Fakt. Ona se prespawnovala. Jaj. Tak pojď. Máš tady Infinite Ammo. Amp here. Time to call up Infinite. state. Nice. Mám krabera brosky. Ukaž něco pro mě A dobré. zlatou R99. Máš tady, kámo, to dost dobrých věcí. Got an evo Hele. cache here. To už mám. Nice, zlatý Tak dám Rampage. zbíjet si tady. 45 seconds. Jo, to si vezmu. Replicators on the way, amigos. Rings around the corner, and we've got 30 Tady seconds. dobrý loot tady. Tebe si vezmu s radostí. Co si dáme? Toto. Tebe si vezmu s radostí. Já mám zlatou R99, kámo, z té bedny. Já mám zlatýho Rampage. 10 seconds, but the rings need. Já jsem tě tam nechal, no, že já ho nehraju, tak to. Já si ty vezmu. Tak a nabiju si ho potom. Replikátor. Tudy možná. Ty já jsem mal spadnout do toho Voidu teďko, ty jsem vyskočil, no nic. Rings closing. I like pushing limits as much as the next guy, but we gotta go. Let's pick More, this co care seš package ty? clean. We got a Ukáž. care package here. Ty vekar. Nechceš si vzít jako Arko, ta karka je silná. Já vím, já mám 301. Ono to je silnější od 301, ne? 301 je silná jak smrt. Care package over there. Já Let's už get ho on vidím. that. Tam je. See someone out there. Dobrou. Took down some prey. To padá hit, pecka. Reloading. No nic. Throwing jump pad. Nepušuje to dva týmy, brosky, vyser se na to. More. Ne, já tě nechci okrádat o akci, ale Jo, ne, to chápu, Ne. že ty koutnou taky nechci, aby se mi chcípnul brosky. Jo, hodě, čekej. Prey in sight. Jsou tam, já, furt pozor. Here. Tady běží další. Out there. Hej, žlutá bedna, brosky. Pick up your feet. Let's go here. Oh shit. Tagged and half in the bag. Firing. Dostal za 70 hit. Yes. No, dobrý, tak to Kde? beru. Je to Eška, jo, bacha. Optics here. I need an ultimate Sniper. accelerant. Nice. Máš to zlatý bagl, když tak jo. Vybijou, kam teď se vyfajtili. Já vím. Já si ostavím ještě další tým, ne to. Not for long, pal. So, cracked enemy shield. Bacha, jde ti další.
Ty svině jedna skurvená. Beginning ring countdown. Pray and Je, on tam má shield. Vím o tom, no. Pojď, debílku. Ty víš, že to chceš. rings nearby and it closes in 45. Yo, we got an airstrike coming up. Smoke, OK. Tady, rot. That way. Come if you want. Jo, já musel to. 30 seconds to close your ring. To jsem teda trefil, no, to hodně. No, jak jde. Shatter the plate shield. Nazdar. Down to mark. Dostal one tap, ten s tím shieldem. U mě tady byl vzadu. Oh, squad. Just awesome day. Come on, amigos. Poslední skvada, jo? Not easy to get her approved. Jo, tak ty jsou přede mnou tím pádem. Tady. Jo, vidím. Traveling with one more. Tak pojď. Getting shot at. Airstrike. Find some cover. Oh shit, airstrike. No nic. Skonok. Au. Já jsem skoro dobrý, nejsem dead, pecka. Nemáš shieldy, brosky, bacha. Vím o tom. Tady je, furt tam jsou oba. Jo, vím o tom. Down jeden. Zvládneš to? Nice, pecka. Ten tam dostal těžkou vole one tap, ty vole. Viděl jste one tap, co tam dostal? Jo, frajer? já jsem prostřílel ho 301 a pak jsem ho Rampartem, ne, Rampage. Jak se jmenuje, už to znamená. Rampage, podle mě. Tak jsem ho tam pokropil. No, No, 1200. Ty vole. Já nevím, co to bylo, tam to byla Bangalka, ten druhý, co to bylo, to nevím, neznám to jméno. Kam tam ode mě dostal dvakrát šíšku, ty vole. Z toho krebra, on dostal, že dvakrát za 210. Co dostal? No nic. Nějaký streak, vole, že to hot streak. Ukáž. No, vydal jsem hry s tím Octanem a pak, že win streak. Mám 2 win streak. Pecko. Tak zmrt. Kámo. Že nepušuje, čo nechaj zatím. Tak čas jsem vyskočil, ne, no, nepušuješ. No, jsem se otočil, jumpnul jsem za tebou zpátky. Hej, to viděl, ona tam byla ta, ne? Vrejvka byla v zádech a nic tam nestřílel, tak já jsem k ní přiběhl. Dead. Já jsem jí dal snipe v tom vole deši. Jsem jí dal snipe. Cože? I ešce, nebo v rejce, nebo co to bylo. Já jsem viděl, jak má tam deš, že já jsem viděl, jak má tam deš, jak jsem tam střelil tím grebrem a trefil jsem jí za 150. Jaj. V tom deši přímo, že frajerka To by byl hodně nasranej, no. Ví, tam byla jenom hlava a jakoby kousíček toho. Nebo prostě jenom ten dash byl vidět. Tak jsem se udělal, že pic. A celka, že celka se despawnulo. Ne. No čum, já jsem si tam tagnul toho jednoho, tou mojí ultimátní snipou, ne? Tou No. skládací. Tak to jsem ho tagnul za 75 a ta druhá střela za ním, že mu za ten roh, vole, jak byl tagnutý. To je Klaško, ne? Koktejn. Sám To jak si nestihneš Klaško. vrsky. Já vím, jsem se do. Ale podržpárek mi dal to. Gracias. No nic. Jakože 75 kg na Octaneově je docela dobrý, jakože je to málo zatím, to jo. OK. Ty vole, vrejta se škou, no nic. To bude to otravný, no, hodně. Well, to bude zajímavá hra. Jsem nechtěl. Já bych dropl sem. No, Okay. tak.
Jo, dropuj. To si trupnu způsobem. How about there? Protože tam padlo, že 4 tony lidí. Podívej se, padá někdo s námi, nepadá. Padá. 2 týmy. Jo. A ty jdou dozadu, ty jdou sem jako někam. Ne, a 2 týmy se zastaví. I'm bored here. Ale vadí to, vyjebeme. 2 týmy jdou tam a 2 týmy, OK. These babies look even Enhance my dead. To půjde. weapon to enhance my survival. Hele, máme zbraň, tak to je dobrý. We're already in the ring. Chamo, Optics here. Sniper. tady a ty na sniperku. Level 2. Děkujem. Pohodě, tam už se fajtí. Kamarádi tady. Jo, já už vidím frajera. Ty máš takový štěstí, že ještě nemám, aby to slipu bys tam dostal takovej tak, že by si se z toho neprobral, Je vole. tam, no. Já vím, no to by úplně na openu frajer. Last one's the thingy I care about. Tak si swapnu tady to. Co, seš tam furt? Jo, seš tam. Či jsem to myslel, kurva. Jsou tam, kam má tam jedno ten frajer. Já jsem myslel hlavu. Je to ten frajer stoupé, že jako na one tap, každý z nich. 30 seconds to do up your laces. You trip, you die. Chceš jí vy v to? Na close? Pojď tady, Sniper arsenal here. If you feel like holding still. Bacha, kde? tam a nahoře jsem někoho zahlíd. Já sám mu snipu. Já ty slyším někoho. Let's go, let's go, let's go. Jo, oni tady jsou, no, někde. Enhance my weapon to enhance my Tady survival. začal. We got some enemies right here. Mhm. I learned. Warning. Ring movement in progress. Teď mi budeš pípat do ucha, ty svině. I like pushing limits as much as the next guy. Nic. But we gotta go. Jsou vevnitř. Otevři ty dveře. Thermite out. No jo, tady jsou. Trouble. Really close. A na střeše, na střeše, na střeše. And they're not here to sell me chickens. Attention. Deliver. Vevnitř je to clear. Kámo, je tady je skoro knock. Ty čo? Nice try. To čím mě zabil. Já jsem dal úplně, že skoro, no, úplně skoro jsem ji vybombil. Jí, vole, to mě sere. Nevadí. Jsem možná byl 99 příště. Ty vole, prolarem, ty kokot, no nic. Tak to se neděje, jsem dostal takovou bídu, ty vole. Že mám v shopu už vykoupaný vlastně. Do prdele. Já ho vykupoval dneska v 5 ráno. Shop? Co jsi kupoval, vole? No jakože v Clashku. Jo, takhle. V 5 ráno, ty jsi blázen. My jsme totiž, Alex měl to přespávačku, aby jsme do 5 do rána byli vzhůru. Aha. Nice. Jsem si dal jedno rychlý Clashko a... Dobré. Já jsem viděl nějaký fotky, no, na tom na Instagramu a... No, viděl jsem, že měl přespávačku, ale to nevadí. Jsem hrál včera, ty vole, do půl třetí CS, ty vole, s bandou, ty pičo. Think the hunter will become the hunter? Kamo, hej, ta seška, že 600 minut. No nic, no. No nic, nejde nic. Mm, Já jsem Jump Master, OK. Jo, taky jsem na tím přešel, ale jdeme tam. Swallowed a bug. Good protein. Ještě. No nic. to neřekla, ne. Že I swallowed the bug, good protein. No nic. No dole. Deathmatch. Nebo můžeme jít tady vedle, čekej. Mira, we should check that out. Ne, dobrý, ne, já jsem debil, nebo Čas se slepá, nevidíte mě. Jdeme sem. já jsem slepý nebo navedený, jako. No má hulený, teda co? Vyhulen. A
Rampage asi vyupgradím. This baby's looking even deadlier. A on ani zase tak dobrý není, vole, takže... To máme asi jenom jako zbraň. A rychla. Evo harvesters Check a are leg. now We've only got available. a minute and the ring's right there. Vej, tebe chci náboje. Já si vezmu brokovnici s tím. No. Brokovnice. 45 seconds. But we could just walk it. Knockdown shield here. Level 2. Já do tady Není karta. First Halo. blood. Last blood's the thingy I care about. Lol, tady není karka v 30 rotaci. seconds left No and the ring's nic. close. Rápido, rápido. Seconds, but the ring's near. Jo, je tady Void, ty jsem tě skočit dolů, ty kokot, fuj. že jsem málem zahučil dolů, no. Warning. Extended sniper mag here. Level 3. Nice. Moving now. Rápidamente. Where's the ammo? Hele, I need more. na mostě, Mati. Já potřebuju Level 1 to. shields on a mark over there. Getting shot at. With one more in their pack. Reloading. Tak běžím. Já jsem mrtvej, vole. No náboj, ale to je v piči. I'm bleeding out. Máš na tom mostě, vole. Spark. Right Co there. tam dva? Downed one. Rápido. Fire. Cracking enemy shield. No nic, tak vy co tam děláte. Nice, pecka. Woo, Ale to nailed stihneš. that whole squad. These Ty upgrades čo, are pojď mě real. zvednout, ty kárečku. Kamu, ty už jsi viděl, co tady za luty, vole? Mně úplně jedno, třeba zvednout. Can't believe I'm standing still. Tam bylo úplně, že... Se spoustral. Zlatý baťoh, všechno. Mhm. Já mám skočil dolů, abych nezískal ten loot, ten zmrt. Healing up. Yes. I need to find some ammo. Let's go, let's go, let's go. Dobrý, jdu. Proč tak umírám, more? Must go faster. Healing up. Hit the ejector seat. No nic, co jsem mal spadnout do toho Voidu, ty vole, teďko. Healing. Ah, this is taking too long. Nemám náboj vůbec. Potřebuji najít. Tak já ta 30-30 úplně hovno, kámo, to je repeater. Jenom. To je. Já potřebuji do Rampage najít náboj, jinak jsem to. Round 2. Beginning ring countdown. 45 seconds till ring close, amigos. Don't let me carry you. Nice. Weapons enhanced. Dej mi Mastifa. Heavy, nice. Rings around the corner and we've got 30 seconds. Enhanced my weapon to enhance my survival. See, Mom? I learned. Už to v životě, kámo, jestli to řekne ještě jednou, v rozbiju hubu. No nic. Nebo já vím, asi vezmu to. Lighty. Je třeba nejsem ťáka, tyjo. Ultimatus Accelerantus jsem našel. In progress. We're already in the ring. Guess I'll run in circles for fun. Half the squads have survived. Ty despite pičo, their to best kolik je efforts. tady vole věcí. There's a new kill leader. Old one's dead or slacking off. Vidím tu zase zlatou bednu. Já taky, akorát já mám furt jenom šedivý shieldy. Replenish the stores. Já mám modrý jenom, no.
No, tak se dej ten třetí shield. No nic, tak ještě stojí. Potřebuju těch evo. Jsou vedle nás někde. Jo, je na ziplině oba. OK, tak tady je... Tady jsou mrtvolé. Úplný hovno. On to je venku. A Mhm. vedle to je zlatá zase. Ona je... Kam? Dobrý, tak to je OP sviň. Hey, Mira, got some enemies right here. 1 minute and the ring's a stone's throw. Even if you throw like a baby. Champion No, dead. otevřel si. Assume they were No, ne, venku tady. replicator incoming. Ring nearby and Jo, ty kokos. Tak to ani neotvírej. Jo, ty otvíraš. Stavu se na ten tým brosky. A to jako kurevsky. We've got 30 seconds. I'm at the max level. Já nemám kámo to, syringe, ani medkit. Píči. They're shooting at me. Charging up my shields. ring closing in 10 and it's just a shot away. Co v tom bylo vůbec zbraň? 2 zlatý mastify a kár. Nice. To je docela dobrý. Máš nějaký syringe nebo něco? Já nemám žádný ty. Mám, vyhodím ti. Počkej, dobrý mám. Podívej, nech se. Už jsem tady se sbíral. No bych ti mohl aspoň trochu pomoct, víš, když to. Jo, už to bude všechno do hoven. Healing up. Chodí nám vevnitř tady. Jo, jdou. Down jeden. Pojď mu. Ty svině. Nice, zpětně. Já jsem ti dal dobrý asist tam, ty jako bombu jsem mu tam dal. Jde další tým. Jo. Já, kámo, oni crack mají oba, Já nemůžu, já mám jedno, kámo. Čo piči, oni oba měli crack, no. Běží. Má tak kilometa svině. Se na to. To jsou prostě, ono na tebe naběhne tím, že má kulomet a jede bomby jenom.